zastávka je na znamení. Systém veřejné dopravy PIT přináší ke konci měsíce další změny. Konkrétně se bude jednat o změnu režimu na zastávkách na území pražské integrované dopravy. I tato zastávka, stejně jako dalších 60% v celém systému, bude již od 29. června v režimu na znamení. Organizátoři PIT si od změny slibují zefektivnění a zrychlení dopravy. Celkově tak změnou snížíme počty hlášení v autobusech. Můžeme snižovat zpoždění z hustého provozu, ušetří se pohonné hmoty a také se sníží hluk a emise z neustálých rozjezdů. Současně se sníží četnost oprav vozidel a pro řidiče bude práce pohodovější. Zejména večer a o víkendech můžeme v některých případech dokonce snížit intervaly mezi spoji při stejném počtu řidičů a vozidel. Jen v Praze je zhruba 1400 zastávek, dalších několik tisíc pak ve Středočeském kraji. Nástup a výstup bude na zastávkách na znamení totožný jako doposud. Tedy pro nástup bude potřeba stát viditelně v prostoru zastávky, pro výstup pak zmáčknout tlačítko dveří nebo tlačítko stop. Z předchozí praxe ale víme, že ačkoliv má řidič povinnost na zastávce na znamení zastavit vždy, když cestující splní podmínky, na zastávce častokrát nezastaví. Cestující se nemá jak bránit. V Praze u městských linek většinou velký problém nevznikne. Ale v regionu, kde je interval mnohdy několik hodin, vzniká pro cestujícího neřešitelná situace. Zároveň se nejedná o zanedbatelný počet takovýchto případů. Jen organizace ROPIT řeší ročně přes 100 takovýchto situací. Vyřešit je ale prakticky nemožné, jelikož podmínky zde musel splnit jak řidič, tak i cestující. A bez jasného důkazu nelze za projetí zastávky na znamení řidiči udělit jakoukoliv sankci. O plošném zavedení zastávek na znamení se v Praze mluví již několik let. Doposud ale bezvýsledně. Nyní víme přesné datum spuštění. Se změnou souvisí také informační kampaň a samozřejmě benevolence v prvních týdnech, kdy se na změnu budou zvykat jak řidiči, tak cestující. Centrální část republiky není ale první, která se změnou zastávek na znamení přišla. Již několik let funguje tento systém v České republice například v Libereckém nebo Ústeckém kraji. Zahraničí pak v Bratislavě, Paříži, Vídni nebo Berlíně. Michal Makler, redakce Metrobus.